Takže zdarec sedí, moje jméno je Buk a já vás vítám u nevšedního tekitovýho dílu bez větříka, jsem tady sám. A na počest větříka tady pozabíjíme krávy. Tak, jedna, druhá, ať je nějaký jídlo. A tohle je takový random video, náhodný, z těžby, blbnutí. Přichystáme pro vás tajný projekt, o kterém se dozvíte, až bude čas, až nastane čas, tak všechny potřebné informace se dozvíte v informačním videu, který udělám. Ale abyste viděli, že se něco v Tekitu děje, že se nezahálíme, tak dělám toto video. Větřík si válí nějaký šunky někde na dovolený. Určitě si tam dělá nějaký grill, válí se, nic nedělá. A mi to je nechá samotnýho, takže sám si natáčím Tekit. Můžeme jít zpátky, nic extra to jasně nebude. Potěšíme nějaký suroviny a nic v baráku dělat nebudeme. Barák necháme barákem, bude se těžit v divočině. A prostě si užívat, možná tady budou nějaký střihy, milion střihů, jen takový sestřihy věcí. Poskáčeme tady dolů, máme tady mega velký mineshaft, který vede až kam buchví pryč. Takhle pěkně na povrchu. A creeper. Dobrý den, pane creeper. Jak se máte, kam zdrháte? Nebuchej. Dobrý, hodný creeper. Suroviny budou potřeba, každopádně, od tady budou potřeba. Jinak, do komentářů, a sakr, máme další creeper, pryč. Nepište mi do komentářů, ani neproste do komentářů, já chci vědět, co to je, já chci vědět ten váš projekt, nepište mi ani do zpráv, protože vám to neřeknu. Nikdo vám to neřekne, je to tajný, tajný, tajný. Takže, dozvíte se to všici, až bude čas. A ani nemusíte hádat, protože to nikdy neuhodnete. A i kdybyste to uhodli, tak já to zapřu. Takže nemáte šanci. Nechte se překvapit všichni. Takže i kdyby bylo 200 lajků u videa, 300, 400, 500, tak se ni to neřeknu. Nic prostě. Já budu trucovat a neřeknu to ani za nic. Takže si pěkně počkejte. Plánujem to v nejbližší době vydat. Ale i tak jsem se rozhodl vydat tady to video. Abyste pak neřekli, že potom po nějaký tý další době, teď jsme vlastně už dlouho nebyl žádný Tekit, tak aby jsme potom neudělali díl a všichni, ty vole, vy jste si to nagivovali ty itemy, vy zase jste cheatovali, tak abyste jako zase také neřekli. Takže aspoň víte, jak tady těžím prasně, zatímco větřík se válí někde. My jsme si nikdy v životě item nekivli, protože za prvý, k čemu by nám to bylo, a za druhý, tím se akorát kurví hra. Potom to ztrácí úplně smysl ta hra, když si kivujete itemy, takže to je o ničem, my jsme si item nikdy nekivovali. To, že máme z ničeho nic prostě milion itemů vedně, to znamená, že točíme dopředu díly a prostě těžíme mezi tím, že prostě natočíme třeba 3 videa za sebou, potom třeba týden, dva netočíme, tak jenom těžíme, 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 no pak je díl a máme plný truhly a potom, když se to zveřejňuje, tak to je prostě vypadá jako, že třeba třetí den hnedka už máme tunu surovin, ale ve skutečnosti to bylo dlouhej týden nebo dva, jak jsem říkal, takže potom se všichni dívají, ty jak to, že máte tolik itemů, taky někdo tam psal, je to, že máme tolik redstoneu, ještě někde u první série, tak redstone se hledá poměrně snadno. A Frýťa vymyslel dobrou metodu těžení, takže taky potom ukážu, jak já těžím. Větří, která moc netěží, ten je profesionál na srovnávání itemů bedně pomocí inventory tweaks. Takže těžím převážně já, ale on taky občas, aby mu nekřivil, taky občas pomůže. Takže ukážu potom náš způsob těžby, jak se těží a efektivní těží samozřejmě, jak diamanty, tak i normální suroviny. Taky dva způsoby, co používáme, abyste pak se nedivili, že máme tolik surovin a viděli to naše tajemství, jak to děláme, že toho máme tolik, protože krumpáčema to dělat, to je fakt na na prd. Takže laserem je to lepší, ale i laserem musíte znát techniku, jak vlastně těžit. A mě tady bručí někde zombíci, ale siči pavouci, ale to je mi úplně jedno. Já se jich nebojím, já tady mám meč, pěkný modrý meč. Ještě se vydáme asi do netheru. Abych jsme ukázali i netr, protože můj nový komp už
teda rozchodí. Netr, takže pohodička, klídek. Pěkně 120 FPS kamanetr. A ne jak 1 FPS nebo 0 FPS předtím, to bylo hrozný. Jak ne, jsem neukázal ten mineshaft, ten je na druhou stranu. A ten mám projítej a musel bych projít půlku toho mineshaftu a tam potom je to neprozkoumaný, ale je to prostě příšerně velký. Je to strašně sere, mě to nebaví procházet, je to strašně velký. To radši mám takovýhle jeskyně rád. Tady se pěkně těží takhle po stranách. Věci, dochází mi torčky, úžasný. Takže nepůjdu do mineshaftu, je to hnus. Takže ještě pár surovin tady vykopu, vy se asi nudíte, že jo? No jasný, už na mě křičíte. Veš už je kam jinam, mě už to tady nebaví. Co tady jako mám dělat, jak tady čutáš nějaký suroviny. Fajn, fajn. Omlouvám se, sorry. Už netěžím, já tady jen také proběhnu, vy asi vidíte velký kulový. Protože tady tma jak pryč. A. Uděláme menší střih. A uvidíme se za chvíli v netheru. Takže jsme v netheru. Pěkný nether, mě tady odstřelili, tam je ten hnusný ghast. Nemám tady nic, co bych mohl střílet na dálku. A můžu se projít v klidu po netheru, nádhera, vidíte. Žádný lagy, pigmeni, střílející ghast, co nás nemá rád. A nether ory. A ty nevytěšíme, ty jsou hnusný, tady jsem nedostřelil ghasta, to se mi nelíbí. Chtěl bych to jít kam jinam. A třeba semhle. Vytěžíme nether ory. Tada! Nether ore. Někteří možná tuší, co se au bude dít. A říkám, vy na to nikdy nepřijete. Nebo já to zapřu. Já se radši rychle schovám. Tak. Počkej, tady ty nether ory. Abyste viděli taky trochu, abyste si užili taky trochu z netheru, protože vy jste určitě ještě neviděli pořádně nether taky tu, protože nás to lagovalo, hlavně větříko, když to natáčel. Tak a ještě trošku to tady, au, vytěžím. Pryč, odsaď. Au. Ježiš, nech mě. Ale uhlí netherový taky můžu vytěžit. Ajaj, slyším pigmeny. Ne, on je tam čupka. Oni tady jsou dva, pryč. Beru nohy na ramena a zdrhám. Zdrhám. Je, pigmeni, zdrhám dvojitě. Pryč, pryč. Noši, mějte se dobře, já mizím. Užijte si tady všechno, co chcete. A tam je další. Nechte mě, já jsem vám nic neudělal. Tak dobrý. Zbavil jsem se jich rychle pryč, potichu. Kolem tady to pigmena, ten o mě nic neví. Neví o mě, neví o mě, nečum, nevíš o mě. Dobrý. Kam by se mohli jít? Kde to ještě nevytěžený. A tady, tady nikdo nebyl určitě. Tady to vypadá takový nedotčený lidským krumpáčem. Au. Au, houbičky. Houbičky berem. Houbičky se vždycky hodí. Iron, nebo iron ne. Už máme tam ten kupr. Nebruč na mě. Tak, a teď jsem si je nasral. Nekvič. Jo, další. A Frita se vrátil. Skvěle. Ty, co tady bručíte furt? Pobereme ty, nebo co to je? Uchy, co to je? Frita je tu stále pořád, ale přitom má značku AFK. Takže, pozor na něj. Křáplo mi to před držkou. Seber to. Aha. Logicky, má inventář, tak to nemůže sebrat, že jo? Taký nápad. Tak. Aha, počkej, tohle bude třeba, co můžu vyhodit? Co je úplně na prd, Spider Eye? Zdravím. Tak. Já nevím, co tady ještě máme, nic tady nemáme. Můžu ukázat, co máme za suroviny zatím. Abyste neřekli, že v tom dalším díle to je tuna, co máme v truhlách. Tak můžu ukázat, co jsem natěžil. Jako samozřejmě, nezačínal jsem teď, začínal jsem asi před jedním, dvěma dněma, ani ne. Tak jeden, dva dny, to je zpátky, to jsem začínal, trošku těžil. Trošku jsem, co to je, to je zase tin. Tin, bereme tin, jasně, že bereme, ne, to není tin, to nemůžu vzít. Kurde, jsem zase tak lek, ty vole. Jasně, bouchni si ještě víckrát. Au, hořím, pomoc, pomoc, hořím, tady není voda. No, dobrý zas. Zase to k nám to nebere. Nemáme žádný brnění samozřejmě. Já jsem v plamenech! Pomoc! Asi či dobrý. Pobereme ještě houbičky. Houbičky se vždycky hodí. S houbičkama je plno srandy. Glowstone je moc vysoko, proto nelezu. Proto se poleze... lava, pryč. Proto se poleze někdy jindy.
No, já si myslím, že z netru to stačí, tamhle banda, pigmenů, ježiš, tam je druhá banda, takže já na vás kašlu. Takže, chceš vidět tajemství? Home, puf, haha, a jsem homu. Tada, jsme zase tady u té propasti, u toho manšeftu. Skvělý, oh, vyrostá meloun. Počkej, on to roste asi hned semhle? Teď to nemusí být tohle? Asi ne. Tak to pošlapeme to. Tak, jinak, tady vidíte, to je zatím natěžený, co jsem za ty dva dny těžil, to jsem vždycky našel v tom Minecraftu. Takže to už mám natěžený. Tady nějaký věci okolo. A tady můžete vidět ty nether ory, co jsem všechno vytěžil za tu dobu, co hraju. Vlastně vidíte, tady máte nether coal, nether stone ore, nether gold ore, nether iron ore, nether tin ore, nether copper ore. Tady máte dokonce nether lapis lazuli a dokonce nether diamond. Takže v dalších dílech, až to bude vítr, takže určitě uvidíte, co s tím budeme dělat. Rozhodně to bude zajímavý. Mám tady postýlku, všechno, co potřebuju. Dokonce i stejkovou farmu. Jak se máte? Čau holky. Tak co, která z vás mi dá stejk dobrovolně? Žádná? Ty dáš dobrovolně, prej. Jo? Skvělý. Tak, zpátky. Dobrý. Akorát ještě, co bych chtěl říct. Nějaká guma? Máme takový pěkný kohoutek, že by se mohli vypotřebovat, který vydrží peníz. O, pryč, tam je černý pán. Ala Enderman, ale já důvodně radši pryč. Taky mám nějaký dřevo, pokusil jsem pár jungle stromů, pavouci tamhle, já bych si mohl tady vytěžit ten můj meloun, abych měl co jíst, abych nemůžel hlady. Melouny jsem dlouho neměl. Uklidíme nějaký ty ory. A plno kopru. Ne. Jo, moment, tadyhle mám ještě netrak, těžil jsem, takový pěkný chodbičky, můžete vidět, že dám. Home, nether, takhle se to pojmenovali, kdyby nikdo z vás nevěděl. Tak tady mám takovou menší chodbičku, jestli už takhle proběhnu, jako uvidíte, no. Takhle, vidíte, teď se uběhnu asi 5 vteřin, takže vy násobte to tak 50, aby se to měl nějakých 30 minut a dojdete až na konec. Prostě takhle jsem běžel, těžil, běžel. A narážel na suroviny samozřejmě. Ty diamanty byly samozřejmě nějak asi od 1 do 32 y netheru, jak vidíte napravo tady napravo, jak mám teď myš, tak až zmizí, tak počkej, já zmizí, tak, buchnu to, tak tadyhle, jak je ta minimapa, tak vidíte y5 teď, nebo počkej, já můžu vlastně dát tohle, a tady vidíte y6, jo, hustý, tak já jsem se prostě těžil, a nether diamanty, akorát jsem je pěkně našel, nádhera, co, zase to těží. No a samozřejmě, no, už jsem myslel, že mám prázdný inventář, teda plný inventář, nevadí, už se mi to všechno plete, tak, a když se mi to všechno plete, tak je čas akorát na ukončení tohohle retardovaného minidílu, takový, úplně voničem, ale abyste viděli, že aspoň žijeme na tekitu, že se něco děje, a ne, že jsme se na tekit, no vy víte co, takže, nezapomeňte naši nešivový stránky, Facebook nebo Twitter, a nehádejte do komentářů, neskoušejte to uhodnout, neptejte se mě, nezjistíte to, neodpovím vám a info dodám co nejbližší době, takže se dozvíte všechno v tom infu. Takže mějte se a uvidíme se někdy jindy, takže zatím čus!